Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a vítám vás u takového random streamu ze hry Torchlight 2. Hrál jsem to někdy před pár dnama jako first feeling a teď jsem dostal takovou trošku chuť pokračovat v této hře, takže určitě jdeme na to. Asi takhle se to já předpokládám pouští. Takže jdeme na to, jen tak prostě na chviličku, jenom tak na hodinku, protože za hodinku bude začínat stream o 6:30, kde bude Mafie 2. Takže jenom tak opravdu jako na chvilku, tady si hned zarybaříme, ať můžeme zase našeho Garfielda proměnit v nějakou krásnou věc. Kdo tuhle tu hru nikdy neviděl, tak nezoufejte, já jsem ji viděl jenom jednou na minulém streamu, takže nevím o tom skoro nic, za což se omlouvám, ale už něco malilinko, aspoň tady snad jako trošku si myslím, že chápu. No a my tamhle máme vlastně pokračovat v nějakém questu, já myslím, že jsem tady minule vyházel snad i nepodstatné věci z inventáře, jo, vyházel. A my tady máme teďkon teda pokračovat v questu. Je to pro level 12 až 13, jestli jsem dobře viděl, sakra, kolik máme my? Nebudeme mít nějak málo? Kolik máme level? Ježíš, máme level 10 jenom, tak to ještě musíme jít někam dofarmit trošku. To ještě někam musíme jít lehce dofarmit a já vůbec nevím, kde jsme to minule byli. Tady? Tady jsme to minule byli. Asi tady. Si nejsem jako teď úplně jistý. Nějakou lokaci by to chtělo pro takový ty levely, co jsme my, aby jsme aspoň 11 nafarmili, protože tam jsme asi dostali, se říká na prdel, že jo. Jo, a tady jsme minule ještě to celý neprošli, tak to aspoň tady projdeme. A půjdeme teda do nějaký ty další lokace, nevím, co to bude za mozky. No, tak tady si jich asi moc exů nebude. Tudo ta hra je taková diablovka, dá se to tak nazvat klidně. Údajně tuto tu hru vyvíjeli utečenci, když to tak řeknu, kteří odešli od Blizzardu, kteří vyvíjeli Diablo. Takže ten princip hry se vám opravdu nezdá, že je stejný, on je úplně stejný. Vypadá ta hra docela pěkně po grafické stránce, hrozně se mi to líbí. Já se takhle dám tu mapu na stranu, ať něco vidíme. Tak, co tady máme? Healing potiony, ty se hodí, hele, vedinky, já mám moc rád, to se vždycky za to. A občas taky i pastička. Tak. A co je tohle? Volta. Nevím, co mi to dalo, ale něco jo. To je tohle, co ty vole. Jaká taková ty... Volta, zlatý, nebo co to je, nevím vůbec. Jo, ale trošku to leví, je to dobré. Já mě zajímalo, co tohle jako dělá. Jestli tady spavnuje nějaké mobky, nebo co to je, nevím. Já si tady ty mobky to vyspavnilo. A ještě to na mě háže nějaký ošklivý jedy, nebo co to je. Uj! Nevadí, jdeme asi dál. A tady další ošklivák velký. Tady jsou kouzlicí kostry. Ale urny, já hrozně rád těším, tím vždycky něco je. A zrovna dneska nic. Sakra. Tak, už máme 11, tak ještě jeden levílek bych vůbec neuškodil, aby jsme to tam dali. Hele, tady bude nějaký quest určitě. Jo, tady máme kapík. Máme jít tamhle někam nahoru, já už jsem to vzal, ne? Tam je jaká ta hvězdička, musíme. Oh, tady je nějaký unikáťák. Fuj, bojím se tě. Jsi vyšlivý, velký, škaredej. Hustý, něco z na mě vypadlo, něco zeleného, pěkného. A tady máme. A kudy dovnitř? Aha, kudy dovnitř, ale... Jo, on nám nevodem k tomu frája. Nevodem k nám. Seznamé, odevři se. Kudy dudy? Ještě, který to je ten quest? Bring your dead spirits enter. Tady jako by měl být nějaký duch, který nám to odemkne, ale já tady žádnýho ducha nemám. Moment, ještě tam lidem prokecám zpátky to NPCčko. First one's free.
Ne. Z toho jako moc chytrej nejsem tady z toho. Ahoj Tomáši, já tě zdravím. Ale tak tady ten quest necháme prostě být, nevím jak na něj, tak prostě půjdem dál. Tahle hra je fakt pěkně po té grafické stránce hrozně pěkně udělá, se hrozně líbí, jo. Není to takový až hodně malovaný, prostě se to fakt líbí, že to je takový hezký střed. Nevím jak to nazvat jinak. Moment, tak se ten quest ruší. Kde jsou questy? Kvěčko jako questlog, hele tady. No tady, a pardon. Tak. A tady taky. Fišovací ta louža. Vytáhneme něco? Nevytáhneme! Tam je jenom 8 těch ryb prej. A v tom městě tam nebylo číslo, myslím. A teď vytáhneme rybu. Co to bude za rybu? Nějaký warsnout. My jsme mohli proměnit Garfielda na něco. Jinak tady ta kočička, co je tady s náma, tady ta kočička, tak jsme ji pomenovali Garfield, je to hrozně připomnělo Garfielda těma barvama, tato ta kočička. A to je úplně pěkná potvara, protože ona nám dokáže chodit nakupovat do města a prodávat věci, které máme. To je věc, která mě hrozně v Diablu štve a tady ta kočička to umí za nás udělat. Skull Hollow. Zahaj tvoje očekávání. Hele, už to hraju po druhý tu hru, tak už to není takový zaku, jako když jsem to hrál po první před kvartama, ale je to hrozně dobrá hra, úplně super, skvělá, dokonalá, hele, můžu doporučit. Ale ještě ji neumím tak dobře, prostě furt zkouším tak nějak, jakoby, no. O, na tom asi není se těžký, a teď střílím po našem Garfieldovi, ne, jsem blbej. Ježiši, tady něco fialovýho. Tady totálně rozdrtíme všechno, tak rozhasíme to tady, tak super. Kupová, ale další muby. Všechno to rozstřílej. Tyjo, tady dávám jako... Dělám to jako princezna, jako královna to tady dávám. Moment, kudy tudy? Aha, tudy to je zpátky nahoru, jakoby jasný, chápu. Tak se tady obejdeme znova hold, no, co se dá dělat. Ahoj manky, já tě zdravím, hele, jen tak jako z nudy. Čekám na ten na stream na 6:30, tak jsem si řekl, že ještě za streamu něco předtím, jen tak prostě z nudy, no. Já bych tady mohl dát takhle nějaký to text do toho, že jo. Pravidelné streamy každý den, tyjo, to bych mohl komentovat. Pravidelné streamy. Takhle přidám nějaký text. Přidat text. Dáme tady streamy pravidelně každý den v 18:30. Více na face bo oku. Face více na Facebooku. Jo, více dáme více na www.facebook.com/cz/deimos, tak uděláme to takhle, napsal jsem tam nějakou chybu, streamy pravidelně každý druhý, ne krátký, každý den v 18:30, více na www.facebook.com/deimos, tak jako to tam dáme a ještě aby se tam nějak vešlo, tak bychom to mohli dát. Tak bychom to mohli dát takhle třeba. Sice se tam teď bude smrdět furt v tom videu, ale já si myslím, že to má informativní hodnotu. Ale moment, možná bychom to mohli udělat jako takový ten rolovací text. Jo, moment, to bychom mohli. To bychom mohli, že bychom tam mohli dát takový to posouvání takhle třeba. Co vy na to? A on se to neposouvá, jak je to možný? Neřáde. Počkej, ona si čím větší číslo, tím pomalej se to posouvá. Jo, počkej, ještě tady musím dát takhle upravit scénu. A
zmenšit tohleto políčko trošku. Tak. Takhle bychom to mohli udělat, hele, to je dobrý nápad, ne? Ještě tam udělám... Tady tam takhle, tak. A dáme tady takhle... Za to nějaký mezírky. A tak doufám, že to bude posouvat už. Jo, to je hodně pomalý moment. Ještě to dáme posouvání rychlejc a už to bude a půjdeme pokračovat. Tam dáme třeba 15, to by mohlo užít trošku rychlejc. To je pomalo, furt pomalý, furt pomalý. Tak ještě tam dáme rychlejší. A tak tam dáme třeba 50, to už bude dost rychlý. 80. 100. Jo, to je pomalý všechno, furt. No a věda, to už se mi docela líbí. Ještě bych to udělal, že to dám klidně. To chtěl jako ještě jako uší trošku ten text, ale to se mi nějak nedaří udělat. Tak to necháme takhle. To je škaredý tohleto, jo, nevím, jestli to je úplně jako dobrý nebo ne, ale... Ještě tam takhle okolo toho uděláme takhle. Co myslíte si o tomhletom, o týhle opičárně? Co myslíte tohle? Je to dobrý? No. Asi to takhle nechám zatím. Uvidíme, co z toho vyjde a nebo nevyjde. To je jenom takhle na takový ty random streamy bude taková malá reklamička. Tak, jdem pokračovat. Já to ještě nemám projít, tak ještě půjdeme tadyhle to projít. A tady ještě jsem nebyl, tady to vidím teď něco ještě. Něco v mlze, a takový most pěknej, ne, tady, hustý. A uličky. A prachy hustý. Tu to je nějaká zelená věc. Jsou dobrý zelený věci. Urna. A v urně byl kostlivec, super. To se mi, ta se může stát jenom mě vždycky. Co do toho vešel, sakra, to je nějaká komprese, to byl asi stejn Vinerar. Nebo Winzip, nevím, něco z toho. Tady jako nic jiného není, jo. No fakt, že ne, jenom takový ostrůvek a nic, ty jo. A jo, live jde dobře, mě to baví streamovat. Je to takový i trošku méně náročný, než točení videa, protože to člověk nemusí stříhat, renderovat. Jako časově náročný, takhle. Mě jako render nevadí, střih mi taky nevadí, mě to baví stříhat, ale vadí mi to, že prostě to třeba to video půl hodiny renderuješ, půl hodiny se nahrává na YouTube a dalších 10 minut se zpracovává, že musíš čekat. Takhle vy to vidíte hned live, což je super. A už se těším na Mafii večer, doufám, že bude dost lidí dneska, protože vždycky, když je tady spoustu lidí, tak mám hrozně dobrou náladu z toho. No nic, tady už to moc naleze, ty expy, takže já bych šel asi do města. Půjdem do města a půjdem tam do té lokace 11 až 12. No a uvidíme, co nás tam bude čekat, anebo nebude, no. A doufám, že tam budeme dávat, nechtěl jsem tam jako do lokace questy 11-12, tak jsem do té lokace fakt jako nechtěl jít s levelem 10 jako jo. Moment, mám nějaký bordel u sebe, inventář, jažiši, to je bordelu. Tak moment, tak nejdřív se tady koukneme, co můžeme mít na sebe. My teďkon máme ice armor, ale tohle to je lepší než to. Stop it healed. To vyměním místo kterýho? Místo... tohodle? Ne. Místo tohodle asi. Počkej, jak se to ekvipovalo? Takhle? Jo, ekvip pravý right click, tak. Co je tohle? To je horší než máme my. Tohle je... víceméně nic moc. Hůlku máme, určitě lepší. Jasně, tohle to má taky lepší.
Tady každopádně máme lepší štít, už můžeme mít. A ten je o dost lepší, než máme teď. Tak jsme udělali level 11, tak ten si takhle nandáme, ten štít. No a tohle to, ale no tak. Aby si to, a ty kontory to všechno tady takhle nasekáme k prodeji. A tady máme potom další itemy, který můžeme si nandat na dalších levelech. Takže uvidíme, co z toho vzejde nakonec. Tak jdeme teda do další té lokace pro, jo tohle to konce 12 až 13, ne 11 až 12. A to nevadí, že tady pěkně hezky prolezeme, tak to doexpíme si myslím. No, co, ty pavouci jsou tady odolný, koukám ale. A máme docela dobrý regen many, tak to snad budeme dávat jak nic, hele. Budeme to dávat jak královny, to tady budeme dělat prostě úplně nejvíc, jo. No a ty malí pavouci jsou máslička. Wow, oh, jsi nějaký rychlej potvorák. Pojď. Tak je úplně nejvíc všechno. Zase je kostra v urně, tyjo. Komprese, tyjo. To byl určitě 7 zip tohle, tyjo. To nebyl ani venerár, ani ven zip tohleto. Co je tady? Tady není nic. Jenom jsem tam rozchlápl nějakou krev. Tady taky není nic, tam nemůžeme projít, tam musíme zase obejít. Zase slepá ulička, sakra. Jaký komentáře kdy budou vidět, Máňo? Máňo, jaký komentáře kdy budou vidět? Nechápu teď nějak. A tady máme quest. A to je quest 13 až 14, ty vole, to bude hustý, jdem tam. Tam naklepou pěkně v prdele tady. S levelem 11, už to vidím. A zase tady půjdou dobře XP-ky aspoň, to má tu výhodu. Jsou nějaký ice trapy nebo co to je tohleto? To na mě zamrazí na místě, když jsou potvory tyhle ty. Nebo se to jako kouří na mě to? Ne, to oni, když je řežu, tak se mrazejí. Chudáci milici jako tady u toho. Tady do toho questu. Ty vole, to už jako dostávám docela na prdel, ale s tím životem. Musím být opatrnější a dám to. Tohle tam je nějaký božkový pavouk, ten velký, vidíte ho? To bude určitě fialový, no jasně. A když jsme dali tady toho fialováka, tak už musíme dát všechno. Hou. Ještě nemám žádný pošňák, kromě tady toho kladiva na blízko, to mě trošku štve. Bylo by to nějaký pošňáček, ale... Pochodem, bych měl mít možná i nějaký zase skilly tady, ne? No... Nic moc, tak si dáme aspoň to kladivo. Zažehneme si tady ty brazíry, aby jsme to tady viděli líp. Brazerich. Je to úplně noob v té výslovnosti. Tyhle ty jsou dokonce resistance ice attack, jo, tyhle to popory. Škaredý. Za chvíli budeme u toho questu, za chvíli budeme u toho questu šet. Zahrneme další Brazeru, ale nechte mě bejt. Vyňuchy jedny, ošklivý, škaredý. Osminohý nebo kolik to těch nohou máte. Co, taky vyřešený, super, tyho, docela to jde. Čekal jsem, že tady bude těžší. Čekal jsem, že to tady bude jako těžší, o dost těžší. Oh, tady není Brazer. Jo, tadyhle je Brazer. Mně se líbí, jak to tady je prostě tmavý, jak se musíte rozsvítit, to je hustě udělaný, ale. Je fakt jako pěkný, to se mi líbí hodně. A další Brazer. Teď střílíme zadarmo, tak střílej, dokud máš zadarmo střílení ty blbečku. Ty krásu, ten je jako ostrej, tak toho nedám. Bojím.
Já mu nic nedělám tomu pavouku, je tady tomu. Ale dobrý, on útočí jenom, když je blízko mě, asi to vypadá. Tak už vím, proč to bylo od levelu 13, tady to potemko. Ach mě, nekousej mě. Já mám arachnofobii. Hele, level up. Ty vlastně jsem dostal jako hodně expu tady z toho frajera, ale. Tohle nebylo vůbec špatný, ale to se mi líbilo. Takových expů prostě ne. Tak, tady je portál ven a jo, tady ten quest. Hele, bedinka je tady hlavně. Tak. Quest je splněný, ještě tady prolezem, jestli tady není ještě něco ukrytýho. Tady je Brazera a pavouk. Nebo pavouci, zase nečekaně. Takhle jsou těch dír ty pavouci, ne, to je hustý. Dobrý, tak tady už nic není. Jen zpátky nahoru. Každopádně, že teďko máme level na tu lokaci, ve které jakoby teďkon budeme. Zabijem toho pavoučisko, tak. Tady si z toho vybereme. Moment. Tak, už to můžu tady se s tebou věnovat. Tak, co je tohle? To je vantka a od levelu 15 a vantka, která dá plus 3 fire. Poison. To je nějakou už úplně špatná, no. Kalhoty jsou ale, vypadá to, porost lepší. Vezmeme si kalhoty. Belt máme pro kočičku docela slušný. My si vezmeme kalhoty, pak si to vyměním někde ve městě asi. Tak. Nás čeká tady. Zaškaredý potvory hnusný. Wow! Pavoučiska nečekaně. Zaškaredý, ošklivý, hnusný, fuj. Kolik to máte těch nohou? 8 nebo 10 nebo kolik jich to je? Je na levelu 14, budeme mít další tyčky. Co mě tady kouše? Je jed nebo co to je? Na levelu 14 budeme mít další abilitu. Ty to ještě za dlouho. Tak to tím asi hodíme tady do toho. No, mám konce dva ty, tyjo. Oh. No, uvidíme. Tahle hra mě docela baví, tyjo, ta je docela dobrá. Fakt taková jednoduchá diablovka prostě. Že Diablo mám docela ohraný, když taky plánuji si zahrát další sezonu teďko na ty. Tak tohle mě baví, jak mám Diablo ohraný. Hodně baví. Tyjo, co seš ty, když seš Harry Potter, ty vole, ne? Ten blesk, ne, vidíte to? Enchant item? What? To pomáhá, on chtěl zkusit dát tohle. You are fortunate. Plus 8 ice damage. Jo, takhle až. Já nechci ale ice damage, vole. Jo, aha, to zvyšuju jenom ten, aha. Moment, tak zkusíme tohle, co to udělá, jo. Teď tam je nic, tam vlastně není, jakoby. Chance to freeze, to není špatný, ale. A jsou všechny prachy v tahu, ty vole. Harry Potter, ty vole, co jsi mi to proved? Jsem bez peněz kvůli tobě, Harry Potter, vole. Čusák, amo, já tě zdravím, ahoj. Tak. 14 až 16, jo, tak to vůbec, to ještě musíme tady chvilku pofarmit. Aspoň na level 13, jo. A, že jsme sem šli, tady je ten fialovák, poštivák. Čup, chcípni. Ty vole, to jsme chcíp já kvůli tobě, pavouku. Co pak, Garfielde? Co mě ukáž?
No tahle ta lokace zrovna jako, že by byla nějaká jako extra velká, abych tady ještě dofarmil, to jako zrovna není, no. Vy, kde to mám jako farmy, když nemám ty, když nemám obi, vole. Tak pojď. Nějaký velký živočichárům ještě by to chtělo. No, a jsme bez mobu. A že tady jsou, tady jsou. Koutečku zapomenutí. Dobré, tak jdem tam dolů, no. Pro levely 13 a 14, já jsem 12 a 3 čtvrtě skoro. Počkej, tady ne, vole, tady nahoru musíš. Ne, pavuk, pavuci. Přijďte malý, ale taky expy. Každý exp dobrý. Tak, tam to máš všechno projitý. No a ty kon teda tady někam hore, no. Kolik máme hodin? Ještě chviličku budu streamit. To, co slyšíte, je zase můj papagaj, co tady píská. A je to pacholek, protože mi píská zase do streamu. A tady máme waypoint. Waypointus. Tam je bedinka, tam je nějaká bedinka tamhle, vidíte ji tam? Já ji vidím, ale ty vole, co to je vedle ní? To je nějaký fialovák, hnusák. Ty jako myslíš, že na mě tady budeš takhle střílet a já na tebe ne, jo, to se mi líbí, chlapče. Hebni. No vidíš. Kudy se tam dá dostat? Fakt někudy asi obejít, jo. Tam jdeme hned. Tu chci tu bedinku. Ještě dneska ideálně. Čekej, tak jsme na tom splním, ještě máme dost inventář. Potom když tak pošleme Garfielda do města nakoupit. Teda spíš prodat. Tak, ukaž se bedinko, co v tobě bude. Jak locked? Hele, pastička bedinka. Tady se dá koupit klíč pro tu. Ať jsem Garfielde, dá se u tebe koupit klíč? Nebo takhle, můžu tě poslat koupit klíč? Ne. Ten asi někde musím teda najít, jakoby no. To vyzerá. Nebo jestli jde koupit někde ve městě, nevím. Jdeme hledat tady. Ty velký ostrý goblin, ty vole. Moment, pošleme toho Garfielda do města asi už. Mám nějak plno, už asi mi to nějak neujíbí. Tak, moment. Takže, co prodáme? Tohle si hodím na sebe. A tohle prodám. Tohle prodám. Tohle si hodím na sebe. Prodám. Prodat. Kalhoty, pozor. Jo, to jsou tam ty. Vyměníme. Physical 15, 40 knockback resistance. Prodat. Hele, není identifikovaný. To je jako štít. Ne, rare shoulder. No, vzhledem k tomu jsme měli dodat jenom to, tak udělám takhle, tak. Co pak máme tohle z toho? Rare shoulder armor, od levelu 13. Physical, k ničemu prodat. Pilodat. To je všechno. Tak, chcem, abys nám něco koupil, kočičko? Chcem, abys nám něco koupila, čičinko, co? Co mu je tohleto? Bastfish. Aha.
Tak asi jo. Tak běž do města, jo? Za 2 minuty přijdeš, jasně, chápu. Tohle co? Spells inventory. Training to increase your pet intimidation. Hele, to je dobrý. To se pak teda podíváme na to, až přijde kočička, co to je. Tak, jdeme dál. Dostávám, ale. Tady už jako docela dostáváme, ale. Tady už to není úplně jako ideál. Tak, koukneme, co mi píšete, jestli tady vůbec někdo je. Jste zvyklí na ten čas, kdy streamuju, co? Přiznejte se. Přiznejte se, že nejste zvyklí na ten čas, kdy streamuju, co? Tak, jdem pokračovat, nic mi nepíšete zatím. Hele, identify scroll, ten se bude hodit. Tak, doděláme tenhle ten quest, asi nejspíš, a půjdeme ten stream, pak přijďte určitě na stream o 6:30. Ty vole, 16 až 17 vedli, ne? Začíná to být jako docela takový, že mám nedostatek expu, nebo nevím, jak to nazvat. Kdo ví, jak se tady dá nalevlit? Určitě řekněte, protože mám, si myslím jako, že to procházím docela poctivě a nestíhám levelit jakoby. Kolik mám? No 12, jo vole. Půl mi 13 za chvíli. Tak to proběhneme zpátky, tam do té hlavní lokace. 995 goldů nám přines pětík z toho, z města. Už vím, proč papoušek píská, papoušek si totiž koupal, blbec. U toho vždycky hrozně vřízká, blbou jeden malej. Tak to zkusíme projít tady, no, jestli tady něco ještě naleblíme. Hezky dopodrobna, hezky, každý koutek prohledat, každý zákoutí, a on zrovna žádný mob, hele, jeden. Úplně jeden mob, ty vole. Každý mob dobrý, každý exit dobrý, a tady vás je. Tak pojďte. Prebíjte. Tyva, tady je hrozně málo mobů všude. Ha, tady je hodně, to je dobrý. Level up, pojďte, ještě už číslo 13. Můžeme si rovnou oblíknout i ty nějaký věci zase na sebe, že jo? Hele, tuto tu hůlku si můžeme vzít, super. Můžeme si oblíknout tuto tu helmu. Proto si takhle dám rovnou sem, jakože to přijde rovnou prodat, až půjde pětík do města prodávat. Počkejte, je tam do záru, asi nejspíš. Nejspíš se projdeme tady ve středu. Když tak potom nemusíme vracet. Vypadá, že ten quest asi nesmíme ani dodělat, si myslím, do random streamu. Nebo do streamu o 6:30, tohle je random stream. No tak, honem, pojď, utíkaj. Běž, Foreste! Běž, Foreste, utíkej, honem. Tak. Thank you.
Ale další quest. You have a new quest. Moment, jako tobě tady mám hned jako odevzat, nebo co? Počkej, to jako fakt od jednoho vemu a druhýmu to hned odevzdám? Jako really? Co je tohle? Toto je Enchanted Tech. Proto, pro pejska. Pro kočičku teda. To je dobrý quest, ten se mi líbí, takový quest. Takovýhle quest se mi fakt líbí, tyjo. Prostě ho odevzdám a vemu a hned zase odevzdám. To je dobrý. A ne, to je ještě nějaký jiný, tam mám další hvězdičky dál vzadu. To je asi nějaký jako... Byl asi, možná si něco už udělal nějaký ten, nebo nevím. Jo, tady to vypadá, že tady to je docela rozlehlý, že tady to snad do XPíme, hele. Ten deficitos. Já jsme si mohli taky dát skill. Počkám na 14, když se do toho nepůjdu dát dva body, což pochybuji, ale to nevadí. Wow, tu tady party. Party hard jako. To je jako party hard, ty vole. Mono i slow, no, teď se to vidí do znači. To nám přišlo okolo stění zadarmo, když se to je ta nabit, tak asi zadarmo byli. Takže to přišlo právě včas, když jsem neměl manu. To vlastně nabítím, že kastíte normální spely. Osvobodím až z toho příšera. Já nemůžu prostě osvobodit nějakýho kladáka prostě. Nějakýho kladěse, hodního, nebo něco takového. Ale když prostě smůlu a osvobodím vždycky nějaký příšer jednou s tím. Kdybych věděl, to jsem na to nekliká asi. To bylo, jestli to bylo extrémní. Pokud mě to ani nedá naplatit na to ten smůl z toho kladiva. Longbow, no, ten je platný jak bůh ví co, čemu. A jo, expy jsou z toho docela dobrý tady z těch příšer velkých, ošklivých, škaredých, hnusných. Ty. Jo, to jsou ty kamínky, to se to má skané. Tak pojď ty chapadláku, hnusnej škaredej. A nějaká další lokace, jsme teď vešli, nebo co to bylo? Jo, tady se asi láme lokace nějaká jenom. Ne, nejtej vstup. A jedno. A kde jsou nějaký mobky další? Potřebuji doexpit ten level, kolik jsem to říkal, 14? Tak, teďko nevím, kolik jsem to potřeboval. Jo, jsme tady ty chapadláci. Chapadláci škaredáci, fuj. Ha, big healing, už tady začínají padat velký healovací flašky. Je na dobrý cestě. Budeme se podívat, kolik je tady na tu hvězdičku třeba udělat. Čekaj, tady ne, tudy. Tak. Pogoda, co to je pogoda? Aha, prachy. Pogoda rodná se prostě volí. Chápu. A to já slyším. Tak kolik je třeba tady na to? Počkej, na to není třeba ten. Crest Pools. To je jenom něco, prostě jsem měl sebrat a někam asi potom donést do budoucna. A tam to bylo určitě jít dolů. To bylo 15-16, to si pamatám. Moje moci za chvíli, tady to něco ještě lidi. Já jsem se 14, když tak chvíli potom. No, vy to už si nás zkušilo na další spell, mě to nebaví, jak je těch spellů málo. Vlastně si udělám hlavně jeden spell, protože to často platilo. Ují o ničem. A tady jsem ještě něco neprošel. Hmm.
už je nějaký víry ošklivý zase. To je hustý ty spely, docela pěkně udělaný ty spely, těch mobů jsou tady. To se musí jako fakt nechat. Jo, tady zase průchod mezi těma dvouma částěma to vypadá. Tady tyho tady tou. Na sobě. Ne, nemáme, to bylo na příšeře, ten je asi. Ty efekty, kterou jsem tam viděl, nevím, co to bylo. Jo, to je dobrý, ale tohle ta hůl. To je hodně luxusní. Garfield, jde bojuj, sakra. Jo, to bylo potom toto, to jsem vlastně tady před chvílí byl a nejde klikám znova blbeček. A tady jsme ještě něco neprošli? Jaká odbočka tajná. Bandiče. Have we met? Ty vole, další taková jednoduchá... Další takový jednoduchý quest, já jsem ho osvobodil a on mi dá něco za odměnu z toho. 80, 70... Čekaj, kdo bylo za tohle, 48, tak se vemem tohle za to nejvíc peněz. Bandicí... Ale vřeli jsme vedničku, dobře mi. It's a trap! Je to past. To si řekla teda brzo, holka. A to jsou asi ty výráci oškují, fuj! Tyho, co to je tohleto, to není nějaký unikát, jak má takový ty ability, jo? To je hustý. To je úplně hustý. Long gun. A level 14. Tak to jdeme ještě ability a budeme končit. Jestli vezmeme tu abilitu 14, ten level 14 zkušený a budeme končit jdi. Jo, tak tady tu spavne prostě jenom kosty, teda ten abilit, nebo to nazvat. To je takový jako wave vln. No, obrátil Garfielda. Škoda, dělák hnusnej. Když zkoušíme teda tu abilitu rovnou. Nevyzkoušíme, protože musím řídit tady ty škaredy ošklivý hnusný. Tohle tam musí... Ruchu na chmě, jo, on je tady fialovák. A to z něj vypadlo, ono se pěkně odpadlo. Inventory is full. Jasně, pošleme kočičku, neboj. Takhle, tady si dáme tohle, tady si dám manu, tak. A tady si dám zpátky životy, OK. Máme plný inventář, takže vezmeme si takhle kočičku. A za první si teda můžeme vzít už ten prstínek na sebe, místo kterého vyměníme, místo toho ice ringu, místo tady toho. Takhle, tak. Tenhle dám sem. A teď tohle prodat. Tohle, počkej, 14, 63. Wow, tahle ta hůl je pěkná. Ale obou ručka, sakra. Nevadí. Prodat. Nebo 17, ne. Tyhle ty obyčejné věci ani už nebudu koukat asi, tohle soket předpokládám. Prodat, tyhle ty obyčejné rovnou vyklikám a ty komponenta koukat se tady. To je nic. Jo, tohle ten tag, místo kterého to dáme. Physical damage, 10 chance and stun. Tohle si myslím, že se bude hodit na ten tag. Tak, tohle rovnou prodáme, tohle to rovnou co? To lepší physical damage. Ale já mám ale dva části tady toho setu. To znamená, že mám plus 3% tak speed, takže vyhodíme. Tohle to je belt.
Ten vyměním. Tohle to jsou ty kalhoty zase vyměnit. Tohle vyměníme. Prodat, prodat. Belt, tenhle ten je co? Nic moc, to není nic moc, tak. Běž do města Garfielde. A my musíme vyzkoušet taky tu labilitu, co to dělá? Three Ghost Flame, wow, to vypadá dobře. Jdeme zkoušet. Nejdřív tady pozbírám teda ty věci ještě. A jdeme zkoušet, co to dělá teda, ta dvoječka. A jaký to bude mít cooldown a tak. Ještě něco mrtvýho. A, to se hodí, dobrý. Jo, auečko konečně, super. Konečně auečko nějaký, to je jako fajn. Já mi se to lítá len náhodně, se nebo bude to míří, hele, tady další quest. Hello. You have a new quest. Co to je za lokaci? To ani nepíše, co to je za lokaci. Zdravý. A je, teda ta hůl nemá ten, nemá takový spell, ale je škoda. A ten attack speed je hodně dobrý tady s tou holí. No nic lidičky, jelikož za chvíli bude začínat stream o 6:30, tak já se s váma v tuto chvíli budu muset rozloučit. A budeme určitě pokračovat příště ze hry Torchlight 2. Já doufám, že se vám teda ta hra aspoň trošičku líbí. Jako mě, no a mějte si krásně, skládejte básně, sdílejte, lajkujte, odběrujte, komentujte a takový ty věci a všechny řeči okolo. No a já vám ještě teda pustím nějaký moje takový to outro, který vám vždycky pouštím na konci streamu. Takže jo, čau čau, ahoj a doufám, že dorazíte za 20 minutek na stream o 6:30. Ahoj.